Stalo se něco velmi neobvyklého. Poslali jste mi video, který nestojí za hovno. Vlastně jste mi jich poslali víc a většinou jsou fakt nádherně dementní. My si dneska rozebereme jedno klučinu, který vám chce povědět nějaký svůj příběh, nebo to jsem aspoň vydedukoval z názvu videa, který se jmenuje Zasraná výtvarka a smutnej smajlík. Hrozně se chci omluvit člověku, který mi to poslal, ale já už tě fakt nemůžu najít a tak ti ani nemůžu poděkovat a říct tvoje jméno, takže fakt sorry a třeba někdy příště. Žádný zdržování, jdeme si pustit na ten skvost. Čau lidi, takže já jsem David a tady to bude něco jako Rota. Ne, ne, jako Fety. Ne, jako Jirka Král, kecám. Jako Fety pilou. Teďkon se opravdu jako Fety pilou. Jo, nejsi jako Fety pilou, ale jako začíná to tam být. Ještě nějaký ty kila navíc, nějakou tu paruku, brejle, donut, hele, jako vidím ten potenciál v tom. Minulý video, to se jmenovalo, myslím, 3 dny škola a to byl smiley, to bylo takový prostě úlet. Víš, co je úlet? Tohle video, to je, vole, úlet. A víš, co je ještě větší úlet? To, že ses narodil, to byl největší úlet, co jsem zažil. Naštěstí jsem teda nezažil jako tvůj porod, protože to bych asi, ty vole, nedal. A teďkon bude to jako Fety, takže, no, byl takovej jeden, nebo, sorry Fety, já jsem tvůj fanda, ale jako, ne, není to jako parodie, ale prostě, neber to vážně, je to jenom napodobenina. Prosím tě, najdi si definici slova napodobenina, jo, to, jako, než budeš natáčet video, najdi si tu definici, prosím tě, kurva tě, prosím! Takže, byl krásný sluný den, ne, kecam, bylo hnusně. Tak, proč říkáš, že bylo hezky, že bylo hnusně, jako, to je nějaký, jako, komediální efekt k tomu, nebo nějak tak, jako, nechápu to, chci to vysvětlit, prosím vás. Takže šli jsme do školy, pochopitelně hnusně. Kolik je? Tvoje máma. Kolik je? Tvoje máma. To byl fakt, vole, kámo, stěr. Takovej to jsem nezažil. Jako ten, co se ptal na čas, ten by měl jít teďka pěkně do kouta a tam brečet a pak si podřezat žíly. Protože z tohohle už se nevyhrabe. 16.59. Sorry, že tam dávám čas, ale to nevadí. Střih, je věc, která se jmenuje střih, že to ustřihneš, tu část, kterou tam nechceš, aby tam nebyla, chápeš, ne? Pak se nemusíš někde byl omlouvat, že jsi tam něco dal. Seru na to. Takže, bylo hnusně. Šel jsem do školy a poslední 2 hodiny jsme měli výtvarku, což se mi moc nelíbilo. No, spíš asi mému spolužákovi Štěpán Salba. Sorry za to jméno, příště to nebudu říkat, ale to mi uprdele. Sorry za to jméno, příště to nebudu říkat, ale je mi to uprdele. Logika v té větě nějaká není vůbec, dobře, okej. Okay. Nevím, jestli to můžu říkat, vole, jinak nějaký YouTube, vole, tady mi dá ban, nebo co? Nějaký YouTube, vole, mi dá ban tady, aha, jo. Kurva, přestaň, tohle je špatný. Přestaň, prosím, mě to mučí. No, zpátky k věci. Takže, já jsem nesnášel výtvarku, nesnášel, když tak, jo. A jistý Štěpán Salaba, ty vole. To je jedno, prostě Štěpán Salaba, když už to takhle říkám, mi shodil omylem kufřík. Lidi, on mu shodil kufřík. Kufřík mu shodil na zem. Bože. A on jako ho neuklidil a ještě mi kopnul do tenilu, takže to mě jako hodně nasralo.
Já se ti nedivím, že ti to nasralo, to je tak smutný příběh. Byl to svůj kamarád. Nebo možná nebyl, to je jedno, ale pak ti kopnul na kufříku a tím to byl na zemi. Nedělá. Což se mi moc nelíbilo. A on měl, já si pamatuju, že měl ve třetí a čtvrtý třídě takovej kufřík s koněma. A jistá holka Daniela Schrérová, což zní velmi pěkně, asi tak i vypadá. Sorry za lichotku, protože si to nezaslouží, ale no to je jedno. Já už pak nemůžu, kurva. Vždycky přečte to skurvený jméno, pak řekne nějakou hovadinu k tomu, pak se za ní omluví, vole. Tak já jsem tam napsal ahoj, kurva nech toho, jsem gay a napsal jsem tam salaba. A ten jistý kluk Štěpán Salaba, vole, mě tak nasral, že jsem to tam opravdu napsal, i když jsem to řekl před pár slovama. Prdele, já už nechci žít. Opravdu to tam napsal. Opravdu musí tomu věřit. Je to udivující, ale tady ten retard, co je tam, to není on. Ne. No, zpátky k věci, já furt se utrhávám. Furt se utrhávám. To taky nedává smysl, ty vole. Takže já jsem mu pomaloval kufřík, což napsala paní Čelka do Žákovský, to vůbec jako nepochopíš, když to tam mohla hned napsat, jo? Že popsal a nepomaloval, to je taky ty vole. No, Úča to bude někdy jindy, zase naše Úča prostě, to je něco úplně jinýho. To je jedno. Ale prostě já jsem tam napsal to, jsem gay salaba. Vypadni. Jau. No, bolí ho to prostě, sorry za video chybu, ale sorry, opravdu, možná to vystříhám, ale to mi je jedno. Já už fakt nemůžu, ty vole. Já to nezvládám, kurva. Sorry za videochybu, já to vystříhám, je mi to jedno. Já už fakt nemůžu, prostě tohle nejde dokoukat do konce. Takže já jsem tam napsal, jsem gay salaba a potom on tam napsal propiskou, já teda zlatou nějakou tou fixem, zlatým, jsem tam napsal to, víte co, Štěpán, teda jsem gay salaba a on tam propiskou vydřel, prostě jsem gay studničný, já jsem David Studničný, to jste si možná všimli. Lidičky, tohle to je Erik a Čeněk za mlada. Prostě to jsou jejich revenge, kdy jeden vzal fixík, krásný zlatoučký, pomaloval to tam a ten druhý to viril prostě propiskou. Víš proč? Protože it's a prank. It's a prank, bro. A ono se to potom asi za týden dozvěděla Uča. A jako já jsem to svoje smyla, jenomže on asi měl problém, jenomže kvůli tomu jsem měl problém i já, protože jsem to tam napsal. A že jsem si měl koupit kufřík, jenomže pak se to vyřešilo, ale to prostě nepochopíš. No to opravdu nepochopím. Ty to házíš ty informace, ty vole, prostě úplně random. Já vůbec nevím, jak to mám nějak pochytit logicky. To je furt, no tedy, popsal jsem kufřík měl být novej, vyřešilo se to. A vždycky, ale to je jedno, ale to je jedno, ale to je jedno. Není to jedno, vole. Když vyprávíš příběh, nemůžeš furt říkat, ale to je jedno. Že když já neponičil ten kufřík, pak jsem to z toho smil. Vole, tak proč? Mě nadává a jemu ne. To prostě... tak čau, jako... To prostě. Tak čau. Další velmi jako logická věta tohoto mladého chlapce.
Řeknu, že to nebyl fety, byl to jako příběh, což říká fety, ale zase to bylo nepřirozeně naseru nad věcí, nebo já se to nepamatuju, něco od toho Rotyho. Rotyho, vole. Martina Rotyho. Ty vole, ne. Martina Roty, víš co? Vítejte na mém kanále, kde se nepřirozeně naseru nad, teď nevím čím, nad čím by ostatní lidi jenom mávli rukou. No, tak to je tohle. A už to má 5 minut a pár sekund, to nebudu říkat, protože to je takový trapný. Tak čus! To nebudu říkat, protože to je takový trapný. A proto to řeknu a nevystřihnu to. Tohle bylo dlouhých 5 minut. Jako OK, můžu se mu vysmát, že absolutně jeho jako projev je naprosto něco odporného, ale zároveň on tak krásně nelogicky dává dohromady ty věty a tak nelogicky tvoří příběh, že jsem se u toho úžasně pobavil, takže já ti říkám, Davide Studniční, natáčej dál, OK? Protože já a těhle těch 12 000 lidí se potřebuje nadále pobavit. Já se sama zatím loučím a nezapomeňte, že výtvarka je na hovno, OK? Čus!